Zdar, tady Staruda, vítám u dalšího videa. Po herním víkendu tu máme zase další Car Talk, kde proberu trošku víc témat. Vidíte to v titulku, čeho se to bude týkat. Já mám s účtenkovkou nějakou historii a mám i historii s Babišem, ta je trochu větší. Takže zase na to navážu, na obě dvě témata. Co si teda dneska proberem? Za prvý ten takový fail ty účtenkovky, o čem se teďka píše, jaký tam s tím byly nějaký problémy a tak. V druhé části to trochu otočím k samotnému Babišovi, který je i díky té účtenkovce je prostě teď pod takovou palbou a z více strán, kdo ví, jak to s ním dopadne. V třetí části snad to všechno stihnu, udělám takovou rychlou produktovou analýzu celé té účtenkovky, jo? Že se zase vrátím k té účtenkovce, protože to je takový můj job a probrali jsme to s kolegama v kanceláři, takže k tomu budu mít nějaký vhledy, koho to bude zajímat a úplně na závěr vám řeknu svůj názor na tu účtenkovku a jestli se té loterie zúčastním nebo ne. Takže jdeme na to. Takže v první části se podíváme na tu účtenkovku a jak prostě selhal ten její náběh. Samotný EET bylo tak jakoby vychváleno, že ten systém samotný, že docela funguje, že nejsou fronty v obchodech, že se tam zapisují ty účtenkovky, teda účtenky, ale samotná ta startý loterie byl provázaný problémama, který prostě šel ošetřit, normálně si vypíchnout nějaký rizika, nějak to realizovat, anebo minimálně to s uživatelema otestovat, což tam viditelně neproběhlo. První chyba, co tam byla, nebo co je divný, že když zapisujete tu účtenku přes web, tak musíte vyplnit spoustu údajů, který to je prostě strašně náročný. Musíte vyplnit ten FIK, to číslo, aspoň první půlku, tady vidíte ten formulář, tak BKP, ten kód, druhý, pak je tam musíte vyplnit digitálního obchodníka, přesnou částku, datum i včetně času toho nákupu a to všechno se tam musí být vyplněný a zadaný. A to je prostě zdlouhavý, kdybyste to měli dělat pro x účtenek, anebo nějaký, já nevím, někdo, kdo neumí tolik s počítačem, tak je to fakt poprus, jako stojí to za to. Jo, jestli chtějí, aby tam ty lidi něco zadávali, tak tohle musí nějakým způsobem omezit, jak, to si řekneme pak v té třetí části. Další problém, co tam byl, že selhával ten server, to tam přímo píšou v tom článku a v dalších článcích, že prostě když se tam lidi chtěli zaregistrovat, tak to padalo. To byl ten strach třeba u EET, že to bude padat, naštěstí nepadalo, ale tady jim to prostě krachlo. Asi si řekli, není to tak důležitý, tak tam podceníme nákup toho železa těch serverů. Jo, vyváželi to na nějaký standardní provoz, ale na tenhle zátěž prostě se nepřipravili. Ale jakoby ví se, že státní správa ví, jak ty systémy fungují a že tam jsou tyhle zátěže při startech a jiný prostě v jiných, třeba na jiných ministerstvech to řeší líp. Tady se na to trošičku vykašlali, no. Asi to chtějí uhrát na nějakou PR komunikaci a až se to uklidní, tak to bude prostě fungovat, no. Další taková drobnost je tam vlastně ověření, že nejste robot, takzvaná kapča. A dneska už to je řešení strašně chytře, že nemusíte vypisovat nějaký čísílka, ale že stačí jednou kliknout a objeví se tam nejsem robot. Ale tahle ta kapča od Google, ona občas jakoby nepochytí všechny údaje, aby to vyhodnotila správně, tak vám místo toho nabídne, místo toho jedno klikajícího ověření, takovou tu sadu obrázků, jako tady třeba pejskové a kočičky, a vy musíte vybrat, kolik vidíte kočiček. Ale občas tyhle ty sady tam jsou takový jakoby ne úplně zřetelný, že tam je třeba nějaký jídlo, musíte poznat, nebo kde je výloha obchodu a tak. A to je prostě komplikovaný. A zase při víc účtenkách to může selhat. Ale tady prostě je to ta kapča, to se s tím asi musí smířit, aby tam neposílali roboti prostě nějaký účtenkovky sériově. Takže tohle se jim musí odpustit. Další poslední věc, co ještě zmíním, byl fail té mobilní aplikace, že když někdo se nemohl dostat přes ten web, tak chtěli to zkusit přes tu mobilní aplikaci. A tam, když se stahuje ta aplikace, tak to chce oprávnění, asi už to mají opravený teď, oprávnění té aplikace, že vám může číst ID zařízení, jestli voláte a s kým voláte telefonní číslo. Takže úplná špehovačka, že jo? A pak se to může někam odesílat. Ale k tomu oni dali vyjádření, že to je chyba z nějaký předchozí verze a že to strašně rychle opravějí, takže snad už to třeba mají opravený. A tam se to jako mohlo stát, ale zase to prostě tohle měli si otestovat, že jo, nějak uživatelský UX a tak. Jo, tohle je plně viditelný faul a tohle lidi sledují v těch aplikacích a ještě zrovna, když to má jakoby, je to Babišovo nebo teďka Pilnýho, tak je potřeba se na to dát pozor. No ale jak se to mohlo stát, si zase řekneme v třetí části. Ale teďka tuhle tu část už ukončím. Hold, jim to nevyšlo a přejdeme k druhé části, protože to tak trochu padá na hlavu Babiše, ale nejenom to. Takže jdeme na tu druhou část. Tak jo, v druhé části se pustíme do Andreje, chudák. Je takový teďka ostřelovaný a už pořádně neví, co říkat a už jako furt opakuje ty svoje takové historky o tom, jak všichni kradou a on nekrade a všichni blábolí, přitom on už teďka blábolí. Ale vezmeme si to jakoby postupně, co se teďka aktuálně děje, tak vám udělám takovou zčotku. První věc je, že na něj trochu padá ta účtenkovka. Sice to teďka za něj jakoby prezentuje ten Pilnej, ale víme, že to je všechno dílo od Babiše.
tady zmíním dobrý video od starého Mrzouta, kde to teďka zmiňoval v turbosprávách, že on to nabízí, ty účtenky nabízí těm zákazníkům a nikdo to nechce a všichni říkají, ať se to babi strčí někam a že to nezajímá. Jo, takže jakoby to je vlastně vidět ten trošku pohled nějaký části veřejnosti, ale ono se to zřejmě změní v listopadu, jestli proběhne nějaký to vylosování a fakt ty lidi to vyhrajou a jestli se to dobře PR zkomunikuje, tak se asi ty počty navýšejí. Jestli já budu hrát to tady, to vám ještě řeknu, ale prostě teď už s tím nejsou tak spokojený a lidi to budou brát trošku i manifest třeba proti tomu EET, takže jakoby s tímhle tím Babiš už úplně machrovat nemůže, ale zase udělala to celá vláda, jo, takže tohle je ještě takový to mírný. Druhá vážnější věc je to, že bylo zahájeno už to trestní jakoby řízení ohledně toho Čapího hnízda. Policie dodala usnesení o zahájení trestního řízení na státní zastupitelství a tím se to celý rozjelo, už jsou nějaký lidi obviněný, ale neví se kdo, jo, že k tomu se nevyjadřovali, byly na to přímo dotazy, ale odpověď byla, nebudeme se vyjadřovat. Takže to se neví, samozřejmě se mluvilo o Babišovi a Faltýnkovi. Server Neovlivní.cz píše o tom, že vlastně ve hře jsou i členové tého rodiny, o kterých mluvil sám Babiš, když se obhajoval. Jo, to znamená jeho manželka, jeho děti z prvního manželství, švagr. Tyhle všichni jsou v tom namočený. A pak nějaký další manažery z Agrofertu. Takže uvidíme, koho se to všeho dotkne, ale už to oficiálně běží. A tímhle tempem do těch voleb ještě se může leco stihnout. Takže Babiš už asi potí a už se mu takhle ježejí chloupky za krkem. Další věc je, velmi se mi líbil článek na Forum 24, který je trochu starší, ale proběh teďka nějakým Facebookem, ale je furt pořád relevantní, takže máte odkaz v popisku. A ten právě mluví o tom, jaká to je prostě ostuda ten Babiš a že už by měl dávno odstoupit a že my se tady furt pohybujeme v nějakém tom jeho jakoby diskurzu, v tom jeho slovníku, že to je nějaká kauza a že on je nějaký mučedník a že mu to snad nemůže pomoct ve volbách, ale prostě tak tady je ta diskuse přece má být o faktech a o pravdě. A to Čapí hnízdo, ty vole, dítě, to úplně, ten podvod je úplně strašně vidět. I kdyby to bylo, se to dalo nějak okecat, nějak vybruslit, tak prostě ta účelovost zatím je tak jasná a ty lži Babiše kolem toho, jak mlžel a řekl, že nemůže pak, že ta rodina prostě se to tak nějak postupně odlepuje, teď to je úplně evidentní. A v takovýhle situaci, kdyby se to stalo někde na západě, a o tom se taky už teď mluví, tak by politik prostě odstoupil a je to prostě, je to ostuda, všimají si to samozřejmě v zahraničí a možná, teď to možná trošku přebyl Ovčáček s tou svojí prostě ulítlou hláškou, to už ani nemá cenu komentovat samozřejmě. Ale tohle to bude dlouhodobý a jestli tam pak bude, jestli třeba ho dají do vazby, protože by mohl obviňovat svědky, tak to prostě bude ještě absurdnější. Jo, co se tam píše, klidně se může stát v naší taky banánové republice, že bude mít premiéra, který prostě dochází k soudu a když by byl ve vazbě, tak za něj vezme činnost místopředseda a to když by byl Faltýnek, tak třeba tam taky bude ve vazbě, jo, a celý to bude úplně prostě jak z nějaký špatný, prostě absurdní komedie. Takže přímo v tom článku píšou, ono to Forum 24 je takový jako drsný trochu v těch vyjádřeních, jo. Že už vlastně Babiš je jakoby politická mrtvola, taková politická zombie a jediný, kdo si to prostě neuvědomil, je on sám a já dodávám i celá ta jeho strana. Protože když on neostoupí, tak by prostě ta jeho strana měla to nějak reflektovat, ale protože strana nebo hnutí ANO je prostě Babiš a bez něj jsou úplně ztracený, tak prostě si furt tady jakhle jsou zaťatý a držej prostě basu a je to prostě fakt trapas a ostuda. Jo, a jako úplně i objektivně řečeno, tohle je jakoby, obhajte mi to někdo třeba v komentářích, jo. A poslední věc, je taková perlička, to teďka taky kolovalo na Facebooku a ODSka machruje, jak Fiala rozebral Babiše u Soukupa a Barrandov TV, který je radou pro televizní vysílání obviněnej, že prostě nadržuje ANO a že není vyvážený. Tak den po tomhle si tam pozval Babiše s Fialou, samotného Babiše, a Fiala ho tam úplně rozebral, bylo to hodně cený, jakože vyhrál v té diskuzi. A ODSka má jakoby sestřih toho nejlepšího, takže tady vám můžu ukázat nějaký pasáže. Kdo v té době tady dělal biznis, v té době, kdy se to nedalo údajně dělat bez korupce, kdy to byli ti kmotři? Já jsem to nebyl, byl to tady pan Babiš. Dělali se si ty biznis. Ne, kdo se reklam, kdo chodil, nechci vám radit, pánové, nechci vám radit, pánové. Kdo chodil na politiku, nechte mě domluvit tu jednu větu, kdo se zná, kdo si tyká s panem Rittigem, koho tady chválí pan Peter, já ty lidi vůbec neznám, tak já nevím, co mě tady pan Babiš vykládá. Ono tam toho je trochu víc, takže link je v popisku, takže klidně se na to mrkněte sami. A hele, já ODSku nevolím a nemám jí prostě rád a taky jsou prostě pro mě to takový často demagogové. A on i v té diskuzi tam vytahoval prostě nějaký věci, které nebyly vůbec jako k tématu a tak. Ale
prostě tady Babiš narazil na zkušenýho politika a rétora a je fakt rozdíl mezi politikou a biznesem, jo, takže na tohle ten Fiala fakt je dobrý, jakož ODSka taky jede tu agendu proti Babišovi, stejně jako já nevím, Topka a další, tak jsou na to, dá se říct, ty pravý a dal mu prostě co proto, že jo. Taky tam zmiňuje a to, tomu taky dávám za pravdu, že prostě úplně voliči se musí děsit z toho, když teďka, co se děje na ministerstvu a třeba na finanční správě, kde prostě se likvidují neoprávněně podniky, fakt jich bylo prostě víc. I když tam byli nějaký zločinci a Babiš furt tam mektá, že ukradli něco, ale prostě, že tam jsou fakt nějaký neoprávněně zlikvidovaný a jejich prostě podnikání v prčicích celoživotní, že jo, na rodiny to má dopad a tak, a za to byla nějaká trapná omluva. Tak a třeba toho ředitele ty finanční správy prostě hájí zuby nechty, tak to je prostě ostuda. A když se tohle děje na ministerstvu, tak může nás děsit, co by se dělo prostě na vládě a na ministerstvu vnitra a v těchto důležitých rezortech, kdyby u toho prostě bylo ano, jako co si o tom můžeme myslet. A poslední, co řeknu, taky dobrou tezi, to, že prostě občani se nesmějí bát státu a hlavně ty poctiví vůbec nemají mít žádný překážky a nesmějí se bát těch kontrol a tak, má to dopad prostě naporad na ty nepoctiví, s tím se jedině dá souhlasit, ale teď jsou prostě oprouzovaný a i ty poctiví a to je právě agenda třeba tý, je to agenda tý ODSky a tak, takže s tím se třeba shodnu, to je super věc, ale řeší to i třeba, že Piráti zjednoduší jako státní správy, digitalizace a tak. A to samý platí i třeba pro tu účtenkovku, jako proč je potřeba, když by se to dalo řešit třeba zjednodušením těch daní a lidi by pak byli poctivější. Jo. Takže prostě není to dobře a hlavně teda respekt Fialovi, že si takhle Babiše namazal na chlepe, jak se říká. A jak někde psali, na tuhle diskuzi by se měl podívat Zaorálek, protože bude pak 1v1 s Babišem na ČTčku někde a musí si ho taky prostě podat a tím by se ty volby daly o nějaký ty procentička posunou. Takže Andrej Babiš je čím dál tím pod nějakým tlakem, ať už ze strany policie, tu ze strany svých konkurentů a už se nemá jak moc obhajovat a už prostě přichází do československiny a už jen opakuje ty svoje teze a začíná být takový vyprázněný, jak se říká, dutá nádoba, nejhlasitěji zní. Tak už necháme Andreje a přejdeme k té třetí části, takový neutrální. Tak jsme v třetí části a tady vás poštěstím takovou mojí odborností, dá se říct. Protože jak jsem říkal, já jsem takový ajťák, manažer, produktový manažer. A ta účtenkovka, to je úplně prostě softwarový produkt, to je přesně to, co děláme. A přišel náš šéf do kanclu a říkal, tak co, zkoušeli jste si účtenkovku, jakoby, abyste se dozvěděli něco ze své praxe. A on, že to zkoušel hnedka. A tak jsme se o tom bavili a analyzovali jsme to a tak, takže to vám tam dám, pokud jste někdo jakoby z tohohle ránku nebo chcete tohle probrat, tak určitě to můžete rozebrat v komentářích a vím mu postupně nějaký ty problémy a nějaký ty věci kolem toho. První, co zmíním, tím jsem končil tu první část, to mobilní oprávnění, že to chce ty záznamy hovorů a oni, že to bylo v nějaký předchozí verzi. Tak jak se to tam mohlo dostat, jakoby jak reálně se do nějaký aplikace. Proč by vůbec předchozí verzi, to tam přímo v článku jaké psali, proč by v jakýkoliv předchozí verzi měla být tohle oprávnění, že to s tím vůbec nesouvisí. Takže jsme se shodli, že ten důvod bude takovej, že když se ta aplikace dělala, tak se vzali zdrojáky z nějaký předchozí aplikace, která to tam prostě tohle měla. A zůstalo to tam, že se třeba nějaký promazali, nějaký se tam nechali a prostě to byla takováhle nepečlivost tohohle, týhle nějaký předělávky. Zase říkám, mělo to projít nějakým sofistikovanějším uživatelským testováním, kde by prostě se celý proces nasimuloval, včetně ty instalace a bylo by na to upozorněný a prostě by to odchytli dřív. Mohli si to krásně odpustit. Další věc, co tam je zajímavá, tak z takového jakoby uživatelského hlediska, že tam musíte dát to číslo účtu, protože to by člověk nemusel tak nutně dávat. A tohle je dobrá věc, že tam to číslo účtu opravdu nemusíte dávat nikdy. Třeba zaregistrovat se musíte, když třeba něco vyhrajete. Vyloženě tam dát svý kontaktní údaje, ale číslo účtu povinný není nikdy, protože když byste třeba něco vyhráli, tak nemusí to být bezhotovostně, ale můžete si dojít si do Sasky a oni vám to dají prostě na ruku. Takže tohle je dobrý vypichnutí, netýká se to přímo té aplikace, ale prostě uživatelsky je tohle, pro někoho je tohle dobrý. Další věc se týká toho registračního formuláře a to, že tam chybí zásadní věc. Online ověření toho, že ta účtenka je v pořádku, ten FIK a BKP jsou unikátní čísla a jelikož jsou už někde na serveru k dispozici, tak by mohla existovat nějaká propojení těch dvou serverů a služeb, aby když vy tam zadáte něco, tak se to ověří vůči tomu systému a řekne vám to, jo, tahle účtenka tam je a nemusíte vyplňovat vůbec žádný ty údaje, protože se z té účtenky načtou. A nebo případně, když už tam ty údaje zadáváte, tak se to může online ověřit, takže se rovnou zjistí, jestli tam je zadávaný něco správně nebo špatně.
Ale když jsme se o tom bavili, tak jsme usoudili, nebo jsou takový tři varianty, proč tam tohle online ověření není. Jedna věc je, že by to generovalo moc velkou zátěž na ten druhý jakoby systém, protože jestli tam jdou miliony účtenek denně a každá by se, kdyby to tam ty lidi zapisovali, tak by se každá musela ověřovat a ptát se nějakého jiného serveru. A to je prostě, jsou tisíce požadavků během, já nevím, hodiny, a to je skoro jak nějaký hackerský útok, takže to se asi takhle dobře dělat nedá. Takže varianta tam je spíš taková, že tam bude probíhat nějaký ověření hromadný ověření třeba jednou denně, anebo vždycky před tím sosováním se spustí nějaký brutální dotaz nad těma databázemi, nějaký porovnávačky nad milionama záznamů a vyhodí se ty správný a špatný a ty špatný se vyhodí, že jsou špatný a takhle se to vyhodnotí. Druhý důvod, proč to tam třeba není, je to navrh druhý kolega, to je takový šikovnej, nebo myslí dobře na detail. Ono to taky může být bezpečnostní hledisko, protože ta účtenkovka běží na nějakým serveru a ta finanční správa a samotný ty data těch obchodníků jsou na jiném serveru zabezpečeným a může být fakt bezpečnostní hledisko, že se tyhle systémy nebudou propojovat, že ten systém ty finanční správy nemá vůbec jako API nebo nějaký webové služby, které by komunikovaly někam ven a šlo by to oslovovat zvenku. Samozřejmě ten server je napojený na internet a už tam je nějaká bezpečnostní možnost, jako by možnost nějaký díry si tam dostat. Ale kdyby existovalo nějaký API nebo webová služba, která se na něco ptá, tak to je zneužitelný, takže tam tohle je dost pravděpodobný. Pravděpodobná možnost, že to tam nedali z bezpečnostního hlediska, že nechtějí propojovat ty aplikace. No a třetí možnost, ta napadla mě, a já už jsem takovýhle cynik v tomhle tom trochu. Proč se to online neověřuje? Protože to tam prostě nestihli udělat a vůbec to neřešili zatím a spustili to vlastně ve formě, že to ukládá teda ty data. Proto se tak složitě tam vyplňujou, aby měli všechny. A tohle to jakoby porovnání s těma ostrýma prostě ještě vůbec nemají hotový, protože pro to spuštění to potřeba nebylo. Tak se to prostě neudělalo, takhle ten vývoj typicky probíhá, když se nestíhá. Tak ty věci, které nejsou důležité, tak se zjistí, že se dají udělat později. Takže teďka mají do listopadu často tam vlastně doprogramovat. Takže já osobně fandím týhle ty variantě. Pokud si chcete tipnout, tak můžete napsat do komentářů, která z těchto tří variant to je. Tak, další věc je to složitý vyplnění té účtenkovky nebo toho účtu a ten formulář je takhle složitý. Tam jsou taky další řešení. Co tady semafor, jo, už není. Tam je taky víc řešení. Třeba co napadlo hnedka mě, ale je to problematický. Že by prostě na ty účtenky se mohl tisknout QR kód. Možná to bylo někde v nějakém řešení, ale nevymyslel jsem to já. QR kód, který bude obsahovat všechny ty údaje, takže třeba v té aplikaci vy si vyfotíte ten QR kód a ono se vám to všechno tam načte. Ale zase tohle generuje nějakou složitost na ty systémy, co tisknou ty účtenky a bude zase další ten papír, protože ten QR kód by byl relativně velký, zase to trochu prodlouží tu účtenku samotnou. Druhý řešení tohoto problému je, že by se nemusel vyplňovat všechny ty údaje, kdyby tam fungovalo právě to online ověření. Jo, anebo i tak, vzhledem tomu, že ty FIK a PGP jsou nějakým způsobem unikátní a vy tam vždycky to můžete nějak jakoby nafejkovat nebo něco takového, tak prostě to potřeba není, nebo třeba jenom datum a čas, něco takového, co fakt přesně identifikuje tu jednu platbu, ale vyplňovat třeba DIČ obchodníka nebo tu částku je nadbytečný, jo, takže by tam nemuselo, podle mě v nějakém režimu by tam šlo zadat jenom jedno z těch čísel a prostě to nevyžadovat, jo, teď je to až moc, jo, asi je to takový bezpečný řešení, ale pro tu uživatelskou přivětivost by se hodilo to řešit trošku příjemněji. A třetí možnost, jak tohle obejít, o tom tehdy mluvil dědek, když ještě zářila ta jeho politická komenta asi 3 týdny, že to EET je docela dobrý, kdyby se to vylepšilo. Že kdyby to třeba fungovalo jako někde v Estonsku, samozřejmě, kde má její elektronickou občanku a máte nějaký čip, který vás identifikuje, tak vy byste mohli nakoupit v obchodu a tu účtenku jakoby dostat přímo na ten svůj čip, vůbec netisknout ten papír, super, a ještě přímo na ten čip dostat tu kartu a přímo přes tu identifikaci na ten čip byste se mohli automaticky zařadit do toho slosování, pokud byste chtěli. A celý to vyřešit takhle nějak pikaně super technicky, ale takovýhle vychytanosti ten náš stát bohužel ještě moc neumí. Tak jo, takže tohle je k té třetí produktové části. To bylo jen takový jako zamyšlení neutrální. Snad vás to úplně neunudilo, ale už se blížíme k závěru, kde řeknu ten svůj názor. Tak jo, takže co já, účtenkovka, já už jsem o tom trošku mluvil u toho videa na to logo, jak já k tomu budu přistupovat. Já tu loterii rozhodně provozovat nebudu. Nejsem podnikatel, nějak mě nebolí to trápení a sice to vnímám, ale prostě zas tak mě to nezasahuje. Ale obecně nemám rád Babiše a to EET, kdyby nebylo, tak se taky asi svět nezboří. A vadí mě to, že to propaguje nějakým způsobem prostě ten hazard.
který sice v nějakém režimu je asi v pohodě, ale dobře no. A druhá věc je, že to prostě je takové jako udávání, že to musí ty lidi takhle prostě dělat a ty obchodníci jsou takhle, mají pocit, že jsou pod nějakým jako dohledem velkého bratra. Nelíbí se mi ten způsob, jo, jakoby v tomhle případě ta kontrola toho, že ty lidi fakt to tisknou, že se tisknou ty účty a že ty podnikatelé to nějak nešulej, tak jako asi je na místě, ale je řešit jinak, tady ten účel, ty prostředky rozhodně nesvětí, jako z mýho pohledu. Jak už jsem zmínil, šlo by to řešit nějak líp jinak, třeba zjednodušit celý ten daňový systém, aby ty lidi nemuseli podvádět, aby se neplatilo tolik daní. A ideální by bylo, kdyby se společnost celá změnila, ale to neuděláte politicky, že jo. Takže prostě nelíbí se mi to a já sám bych nejradši ani tu účtenku nebral, protože se tiskne ten papír a to mě taky štve, jo. Takže na loterii kašlu a štěstí v životě získám jiným způsobem, třeba vlastním přičiněním. Takže tak, tady to máte. To už je teda konec videa. Pokud se vám líbilo, tak dejte like. Určitě napište nějaký komentář ke všem těm třem tématům, třeba co si o tom myslíte, jestli vy budete hrát tu loterii, co říkáte na tu produktovou analýzu a co chudák Andrej Babiš, můžete ho klidně obhajovat, jestli si tohle video najdete. Pokud je to první video ode mě, tak se podívejte na další videa, o čem točím, může vás to zajmout a pokud vás to zajme, tak určitě hoďte odběr. A to už je všechno dneska, takže uvidíme se u dalšího videa. A pro teď se loučím a mějte se fajn. Čau.